Čau, to lidi, tady je Michal a Lenny. Nazdárek, zdárek. A vítáme vás u 7. dílu naší Survivor série, tady to je ta naše druhá série. A tenhle díl, jak jste si ještě možná už všimli na časomíře, tak je malinko kratší. A je to z jednoho prostého důvodu, jakože teďka jsme už asi, no podle Skypeu voláme už skoro hodinu, 55 minut, ale zhruba už točili jsme zhruba půl hodinu, vím, že bohužel se mi ten díl pokazil, nešel vůbec přehrát, takže těch 28 minut bylo úplně na nic. Tak vám ukážeme, co jsme udělali, ukážeme vám nějaký novinky za kamerou, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, to dneska pondělí, 14. srpna, je půl desátý dopoledne a ty novinky, co vám teďka budeme ukazovat, co jsme všechno udělali předtím, než jsme začali točit tam ten před díl, který se nepovedl, tak jo. Takže tady vidíte už první novinku, že tady udělal takový živej pod s těma sledstounama. A dohodli jsme se, že to bude... Já jsem takový, dobře, už by to mělo nahrávat správně. A... No, dohodli jsme se, takhle bude veškerý design cest, co Lenny. No. Takhle použitej. Tak jo. Potom já jsem se trošku hrál s mapou a... Našel jsem souřadnice, tady vidíte, co to zase je. Vidíte, jsou řadice pevnosti v nedru a pouště, tam se někdy určitě budeme podívat, určitě někdy budeme zase dělat portál, co? No. Tak, časem, pojď, já se ještě taky vrátím zpátky ten slep a... No a potom jsme přesunuli nedr portál za kamerou a to je vlastně myslím všechno, co jsme udělali za kamerou, ne? Jenom jsme si tady přinesli věci a to enchant. A jo, to počkej, to už bylo ve videu. No. A potom jsme ve videu tedy asi takhle přinesli enchant, takže tady máme nějaký truhly. To a později budeme třídit, to zase bude sranda. Jenhle, to je nepřepálí železo. Potom jsme tady za kamenou přinesli a postavili znova enchant, tady jsme dali krafťák. Vrází to 30, ale dělá trošku víc knihoven, tak to takhle neskládal. Já jsem jenom přepálil to železo. No a ve videu jsme kopali tady místnost na sklad. Jo, takhle. Akorát, že se nám to video nepto, takže jenom vám řekneme, jak to bude. Dva bloky ještě nahoru, takže čtyři vysoké a uvidíme, jak to tu dáme, ten sklad a... Tyhle díry, jak se moc nevšímejte, tady byly různý stůrky, tady bylo třeba uhlí, tady bylo železo a... No, nějak ten sklad je velký 20 na 20. A uvidíme, jestli budeme dělat podlaží ještě dolů, podle toho... Budeš li podlaží dolů? No. Něco jak máš ty. Tak máš uprostřed vodu, ne? Počkej, to si stavit tady to. Či kráso. A jenom, že tě musím upozornit, že tam to jsem stavil asi 6 hodin, jo? To jenom tak, abys věděl. Uvidíme. No a to je asi všechno. No, víc jsme toho nestříli, přece jo, bylo to jenom 28 minut a většinu času jsme stejně přenášeli ty věci, protože jsme tam museli jít asi na 4K, že jsme si potom smazali ty waypointy, takže když vám to ukážu, tak tady vidíte, už není žádný waypoint domov, že tady jenom nový domov. Proč se změnil čas? Abychom se mohli jít vyspat, bo jsme spali tam. Jo, ja, vidíš. Že hop? Hop, na zem. Já jsem na kraji postele. A předtím jsem taky spadnul na zem. Ale no, přepálil se to železo, co tam bylo, to. 53, takže já ho uklidím. Nějaký uhlí asi tak tam byl, jinak... No to je asi všechno, co jsme udělali, ne? No. Přesunuli jsme na portál. Tady jsme zakomponovali ty truhly pro zatím, ať to nezabírá tolik místa. A jo, ale časem ty truhly odsaz stejně jako tamhle ta zmizí a přesunu se do skladu. A je potom bude volno, co vlastně bude tady? Asi farmy na zvířata a tak. Jo, takový sklep. Myslíš udělat farmy na zvířata venku? Nevím, uvidím. Tak něco můžeme mít venku, něco toho, že? Jasně. Třeba přes den budeš chodit tam a přes noc třeba si zajdeš tady, že? Jo. No a asi to už ukončíme, bo nevíme, co máme říkat a tedy. No tak se to lidi slyšeli. Ale to krásně zakončil, tak a že by to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za skrytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to zapomeňte ohodnotit. No, povídej. Čau. Ježiš, to je. Ach jo, no a teda zase někdy u dalšího dílu zase někdy. Ahoj. Čau. Máme se teda, že to bylo takhle kratší, ale technické potíže. Čau. Problém není na vašem přijímači. Čus. Čus, bus.